MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. No, tak mě to splnilo ty očekávání, za kterýma jsem sem přišel. Že jo? Prostě jít si ještě zahrát hokej, jít dělat to, co mám rád. Oslovila mě nabídka branka. Ten tým, který jsem viděl v jednom zápase, tak jsem si udělal nějaký úsudek o něm, jak vypadá. Dá se říct, že z 90% jsem se trefil. A jak říkám, když ten kotel hoří a najdeš si v tom ty challenge, který prostě chceš a potřebuješ, takhle když už jsi starší, tak potom už je to hrozně jednoduchý to rozhodnutí. A jsem rád samozřejmě, že jsme vystoupili že já jsem vstoupil do toho týmu správnou nohou a že i ten tým dobře reaguje a myslím si, že hrajeme slušně. Samozřejmě máme na tom pracovat, ale za tři zápasy mít 7 bodů je dobrá vizitka. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.